Jo, tam postuješ sračky a všichni dělají, že to zajímá. Asi tak. Snek teďka schrnul Twitter Twitter. v 5 slovech. Tam postuješ sračky a všichni se tváří, že je to zajímá. No, to je ohromné, ty vole. To jako já jsem došel do za kámoše na Twitter. Zdar, právě jsem ti tady vymrdal tvou matku. To je skvělé, že? Like this, jako. Ach jo. Like this. Pravda, ale like na Facebooku solvuje rakovinu. Kolik je, možná říct, jak je stará, can you tell me? Já nevím, my friend, ale mně se líbila docela. My friend, ale... Hezká schovka, au, to bylo svině. Volí depres, tak old není jako. Jo, dal jsem team play, protože ten jsme dlouho nehráli. Na 40? Problém musí si změnit, změnit se nastavení player modelu, jestli chceš jít ke mně. Já bych šel ke koko. Jo, hned. Protože předpokládám, že to budu já ty versus Wolfstrike. Samozřejmě. Jo, my hrajeme na týmy. Já jsem dal teamplay, no, pro změnu yep. Jednou. Fine, samozřejmě, tak kombajně. Ale no, jo, já no. Jsem kombajně, jo, jasně. No, ono to je podle player model. Jak se to, vždyť já jsem neměl kombajní model. Mě to taky dalo, hele. Takže. Zajímavý. Kurva, umři, trvá ti to dlouho, svině. Já to tak miluji, tady každý si může křičet u vás a chce píča, a tady musím potichu, jako to tady lápí zopravdu. Já tě že chci potichu, no, protože hell? Mluví potichu. Co ti to říkal, tady nemůžu tak píča. Wolfe, nemůžeš si to zesílit ve Skypeu? Ne, to jsem ti říkal, to je tam už to nejde, jo. Taky už to máš. I ve Windows, taky ve Skypeu. No, Max, já ti říkám prostě, no tady jako musíš být tak... Hrabel musíš být... Okay, budu... A zase slyším zvuky po celý mapě. God damn it. You son of a bitch. Já taky teďka. To je strašné, ale něco fakt. You are team Kundbein. A z Wolfe změň si jméno, prosím tě. Dobře. Je to tady ne, nebo... udělej to na Steamu, pak to změň zpátky. A jak to funguje? Jenom prostě se počítá score nebo nějak... Killy, to je na killy, to je co kill, to je jeden score. No a jede se do nějakého počtu nebo... Já ne. Nevím, nic jsem tam nenastavoval, takže... Asi je jenom time limit, ne? Nice! Vůbec ne, to byl hezký kop, to byl moc hezký kop. Prdele. My friend, pojď jdeme. No jo, my když hrajeme spolu, tak bychom se mohli držet u sebe, co? Já doběhnu k tobě. Nedoběhneš, já už jsem kurva. Lagy, lagy, lagy. Nope. To nehraj na Casio. Na Call of Duty, ano, nehraj na Call of Duty. Nehraj to na Call of Duty. Rable Call of Duty, proper výslovnost. Jo. Jo. Fuck, je tady někdo. MLG! MLG. A pro jednou zkuste nezapínat ten alarm, fakt. Jo, mohli bychom se dohodnout, že nebudeme mačkat alarm, to je good idea. My friend, ženevské konvence samozřejmě. Já vím, že jsi ten koky my friend, ale jako tak. Ale ty jsi Samuel Jackson. Jo. Já říkám, my Justin, aby si zvysakoval na koku. Viděl jsi to? Nope. Z VGAs. Jo, už vím, o čem mluvíš. Better get used to it. Hrabla, nezabij se prosím tě na tom, ty budeš vidět, na čem pacháš sem půjdeš. Jo. To tě ale nedovolím, že ne, když jsem to udělal. Nebo nedal, no. Já jsem se chtěl vyhnout a... Nezdařilo se. Look at my beauty. Ah, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, to bude bolet, to bude bolet! Říkají všichni. Nice. I'm dead, man. Pípa pa pa da pa. Říkal, dostáme nakopáno do prdele. Kurva, to je na hovno, jak to ukazuje červeným tím jméno. Protože když jsme hráli spolu, když jsme hráli všichni proti sobě, tak byl no... Je to rebel. No, ne, my jsme rebelové, proto jsme červený, no. A já chci začít střílet po tobě. To bych měl zapnout friendly fire. Tě zapít. Přesně. Who wanna touch my beautiful energy balls? Kde jsou do prdele healthy? Tady nikde nemůžu najít healthy. Teď jsem tě právě ukradl. Au. Oh, I'm so sorry. Aha, teď jsem... kurva. Musíš to přizít, Rable. Fuck you, fuck you.
děvko. Říká se paní, děkuji vám. Ne, říká se děvko. To bylo minulý Silvestr, co jsme hráli asi 2 hodiny deadmatche, co? Jestli to nebylo 2 roky zpátky. Jsme starý. No, já doufám, že to skoro na Silvestr aspoň. Strajku seš v robě. Strajku seš zombert. Zombert. I don't give a fuck, you know. He's a goddamn medal. Do hry tak je to OK, tak je to jedno, jasný. No ne, Strajku tak šedý vlastně jsou hot, jo. Au. No to už jo, žádný vlasy ne. Já nebudu mít šedý, já nebudu mít žádný, jo, já budu skin. Rabličko, proto použij Hidden Shoulders. Děkuji, vol. Myslíš Knees and Toes? Hidden Shoulders, Knees and Toes. I like this song. It reminds me of beautiful dicks. Je s tebou v tom případě něco hodně špatně, Volta. I'm just kidding. Or not. Or not. Au, umři ty bílej bastarde, umři rychlejc, au. Umřete oba dva. Umřel jsem. Děkuju. My friend, he's requiring assistance. I need your help, soldier, I need your help. Okay. You shall not pass, dick. Guys, já se taky přidám. Oh. Fuck you, asshole. A oni střelili dozad, my friend, to je takový covered. Jsem se těhle grable. Teď to říkám, to je zase na našem. Buď stejný, jak ty jsi moc žlutý na mě, čověče, radioaktivní, takový blikající, to je hrozné. Wolfe, tak si tu sračku neskinuj. Ale it's amazing, I love this. A bump mapy na to má hůhu. Bože, potřebuji nějaké kozy. You wanna some titties? Da. Prob, přestaň střílet, blbě se do tebe trefuje, do tebe taky! MLG. Ty last man byli nejlepší, no, because hurr. Because hurr, no. Tak, co jako... jiný okurva než hurr? No, protože jste jak knows my hurs. Rabbe, do you know my hurr? Kajovi, slavě hurr. My friend, good work, danke. To je pro nás jak Marco Polo, jeden řekne hurra, hurra druhý na... řekne fap, nebo tak něco úplně unrelated. Related relationship samozřejmě. Pamatuješ, jak jsme tady to hráli a s pistolema nabíjeli jsme po každém výstřelu? A ještě jsme hráli bez myší, to bylo úplně. Kurva, no, zase. Prdele, trendy a já ho to. To deadmatch jsme hráli bez myší, že jo, bylo to tohle? Da. Nich číst, kamarád, I'm your dick. I'm your dick, no. Robl, odstřeluj zoomem, když ho máš magnum? Nope. To ale pak není MLG. Bylo by to MLG, kdyby si to naskriptoval, aby to fungovalo jako scope. To jsem viděl. Dokonce i funkční. No, což ale to by už možná bylo tak na hranici cheatování. Já bych neřekl. Já vím, že technicky ne. Ale prakticky ano. Kdyby jsi hrál competitive, nebylo by to allowed. Co? Takhle ti to pochybuju, řeknu. Právě, že neníčíš tím nic, co by v té hře nebylo. Nebo co? Chápeš, jak to myslím? No, kdyby jsi měl magnum a nabindoval by si, že zoomuješ a když odzoomuješ, tak automaticky střelíš. No, přesně. Říkám, viděl jsem to funkční a vypadalo to jako zajímavě, ale já jsem líný na takovýhle věci implementovat. Počkej, nechápu. To není těžký skript. Jak magnum ti může zoomovat, to je fakt, jako vidíte? Ne, suj zoom. Tak. Na suj tu. Fuck you. Děkuju. A tam, co jsem to viděl, tak to bylo i se skinem, co na sobě měl právě scope, takže to jako vypadalo takový MLG. A na čem to byl ten scope? Na magnumu. Na magnumu, ty vole, na čem asi jiným? Já nevím, já se ptám logicky. Celou dobu tady meleme o magnumu a na čem to bylo? Ty jsi neposlouchal, já jsem myslel na... Na kuky. Jsi smysl na, no, teď jsem to chtěl říct. Samozřejmě, hotel za IP all day all night, jako. Děkuji. MLG. MLFAP. MLG. Někdo na tebe hází barely. Nekeci. Nice. To bylo úplně fully random, já jsem ani nemířil. To mě prošlo člověče mým krásným tyto kombajním bříškem. Kokem. No, a bacha, byl tam bastard s raketometem. Beton. Beton dick. Always beton dog. BCTO samozřejmě.
To má to Ains Hulis Alice, hurr. Trouble zabihl. Já jsem měl 8 healthu, proto jsem šel. Berserker. Berserker, no. Ten! Nice. Vždycky mě zabije nějaký bastard se výbušným barelem. Děkuji, I love this too. Ne, fuck you. Cože? Fuck you. Já nechci Magnovi šulíně, děkuji. S tím bych se musel snažit mířit. To bylo fuck you. Jo. Nežer mě ten Magnum, ty ho už máš. Já ho nemám právě. Ale... To nevadí, Michal, ty jsi s ním stejně už tak jako co. Jo, to je dobrý. Wolfe, die in hell. Já vím, že tam budu jednou. One day. A Wolfe, v tom pekle nebudou žádný hety. No. Jenom dicky. Tak, to jsem v prdeli. No, to jo, no. Kurva, vysrte se na ty zasraný raketomety. Ale MLG. No. Je teďka úplně je MLG, to, no. Nemusíš ani vůbec mít. Fuck you, jak to byl kdokoliv. 11 kilo street, ty můžeš povolat ty logo AC One Stridera. Uffe, fuck you, to bylo dokonce trošku vtipný. Ne, nebylo. Fuck jenom Rablo si měl slabou chvíli. To máš asi pravdu. Já si dojdu pro ten zasraný raketomet a dostanete přes držku. Děkuju, snažím se. Aha, se třeba trefil. No, že si tohle trvalo. No to bych taky nemusel nabíjet, třeba epic fail. Robla fuckle you. Jo, epic fail. Epic fuckle? Epic fuckling fail. Ne, vyser se na to! Ne, nasrat! Kurva. I won. Ne, ty cheatuješ. Umři, bastarde. Přesně to si zasloužíš. To nebylo pěkné. To bylo hodně černé děťátko, jako. Do you like pancakes? Yes, we love stout, kurr. Make so much sense right now. Nope. Nope, čak testa. Těsto? Rufy, shut up. Ličko, jen si líbí. Stray, která Rable, je to Wolf. Jo. Právě. Suck my dick. Okej. Okay. Rablečko, nestřílej po mě, I'm your friend, you know. Mogo jsou friendly. Ty čupko, skurvená, zdechně, nesnáším tě. Kurva, jak jsi to přežil, ty hováde? Má velké kulky. Úžasné. Eat it, bitch! Ok, oms, ňoms, ňoms, om, ňoms. Stačí, wow. Ne, nestačí. Když nech mě brandingovat, jiný helbí, ale bitch. Kurva, kde ten vůz zmizel? Jsi ho zabil? Já jsem invisible. Fuck se you! Už tobě utíkám, Rabličko, neboj se, už tobě utíkám. Bastardy. Robo, zabije tě. Jo. Jo, samozřejmě. Pěkný ambient sound tady to má. Ty jsi takový ambient sound, fuck you. I parta, i skok. To je to asi nejlepší část té persony for, co teďka hraju. Skoro každá postava tě zdraví, jo. Jo. Ne, Wolfe, fuck you. Okej, okay, fuck you too. Tebe víc. Okej. Okay. Přesně mi říkat okej. Okay. A neříkej ani dá. Ach jo. So. Kurva, tahle hra se bude muset jmenovat Hold the Rocket Launcher nebo tak něco. Nesmíme jim ho dovolit, aby ho měli bastardi. Robo, pojď defendovat Rocket Launcher. Okej, okay, au. Umři. Umři.
Jo. MLG. MLG. Jo. To je tak jedna píču, když to hraje přes celou mapu ta hudba, ty zbraně, já nevím vůbec kdy kdo píča je, fakt. A to jsi mi taky dělal před chvilkou a teďka už to funguje. Ne, ne, mě to prostě, já si prostě jak střelí s tom pala přímo, ne někdo no. Jo, teďka taky. Pistol pustil, kurva. Někdo přistřelil přímo u mě podle tady hry, no, epické, píča. Ach jo. Já se tam schoval, ty bude. No někdo střílel přímo u tebe, víš. Strajku, proč seš potichu? To tam má rozkodvený a nejde o tom, co? Diví se, proč s ním nikdo nemluví. Nasra. Nice. To už není nice, to už není nice. Model scan replay. Video hry. What the f... Wow. Ještě se dostal tu raketu ven. Strajku, nemluvíš nebo ti nejde mi krák? What? Já neslyším nic. Hraje vůbec? Viděl jsi to? Jo, hraje, zabij mě. Aha. My friend, what? Já mi to neslyším. Já právě taky ne. Motherfucker. Tady strašně řeje ta hra mrdá, je to fakt, to prostě neslyším. Kurt, jako by to bylo prostě přímo u tebe. Bullshit. To jsem já, my friend. Sorry. No, konečně. No už funguješ, budu. Už víme si, že nebo jestli ti něco zabilo a hraje za tebe tu vybrak. Mě nešel mikrák, já jsem tady kecal půl hodiny a nic. My friend, tam. Pozor, jo. Fuck. Naser si. Ne, neházej po mě, tady pozejky, fuck. Pojď sem. Zabij ho, yes, nice, pistolí. Kolik to dá damage, tak dva, co? To kolik ti dáme, ne, to víc. 30, ne? 10? Tak 18, já myslím. Ne, to nezabiješ na 5 ran, na 5 ran nezabiješ. Do kolika dáváme to skóre? No, to taky není 5. No, tak skoro 5. Do kolika dáváme to skóre, se ptám. Do miliardy. Ježiši Kriste, to jsou tři čurácké odpovědi, dneska to je strašné. Au. MLG. Jak já mám, Wolfy, vědět, jak dlouho se nám bude chtít video hrát? Já si musím zaslabit tu hru. Kdy musíš, Wolfe? Co, já nevím, ještě dyně to vyhodí, to šlo bych co nejdřív, jako znáš, to bych se prospal, ale zase, jako když tam jdu na 9, tak to nejde takový problém stát pro mě. Aha. A když tam nás budu čurákovat, ale celý den jako... Druhý tam budeš, my friend. To já nevím, člověče. Pokud... Budeš tam díl než několik dní nebo tak? Ne, to bych neměl být. No pokud tam budou nějaké dobré kurvy, tak jo. No a kolik dní tam budeš, kolik je v plánu dní tam zůstat? My friend, jako, bylo by dobré vrátit se ještě ten den jako večer v noci někdy možná, no. Když se jako nestaretíme. Tak když budeš spát 9 hodin, prosím tě. Pak liju. Jak dlouho trvá cesta tam? My friend, člověče, to, že tam dojde jakože, ten dojdem někdy k tomu, když to bude a pak půjdem kiláky, ty vůbec celé, jako těch, já nevím kolik. Když se dojdem nějak před hranice, ty vůbec tak pár kiláků a potom půjdem na stranu. Kam zajedeš místo? No je boří, no, to je tady to, boří. Tam si víš, jak tam prostě se vysadíš někde přes lidi a prostě jdeš jenom lesem prostě. Žádné z... Kurva. ...desky, nic nebude. Takový skvěr, tady. Umři! Okej. Okay. Dále, jedná tady. Děkuji. Ty jsi mě nezobrazil model shotgunu? Ne. To je špatný skin na tom. To jsme nevzhrali toto ještě někdy ty vůbec burca v herně, já vám po mě hodil metky jako Gravity Gunem, říkám to Stanks, no jako to jsi nemusel. Já po něm krabice s sudem, mu hodí metky, ten říkám to vždy, no nemusel. Tak jako nebylo to potřeba, ale když už, tak já se ho vezmu. Přesně, že já se ho teda vezmu. Prosím tě, bitch. Napičko, to je elektrické dildo, you know. To odpovídá kombajnům. Ne, když se okay. Víš co, když se Brain nudí, tak si jako zavolá hezky skvělo. Ne, to mají Brain to, to mají Brain metody kokové za to, za reward. Rising baru. Fakt? Ono je to i ve hře. Jo, napsané kde? No ne napsaný, ale to mele ta píče, co ji namlouvá Ellen McLean. Jo. Announcer. Jo, tak něco. To bylo úžasné, jak potom co vyšla epizodu, tak každý začal říkat, že jsou stejný.
protože ona tam začne zní. No ono to ne, ona tam nezačne stejné. Znít stejně, ale tam zní úplně jinak. To je fakt, tam jsou stejné ve dvojice. Hop. Kdo? Nechápu. Ta announcer však tam říká úplně jinak, ty to zní úplně jinak, Borka, ty když tam hlásí v té epizodě dvojice. To ti jenom přijde. Fakt. Furt je to stejný člověk, no, jsi zase... Fakt? A taky namluvala i Nika v Leftovi. Ano, očividně. No, jo, co nejlepší se nelíbilo, ty vogo, já myslím, že ty lidi v Boathouse v jednice, ne? Taking cover. Že bylo spíš v tom vědničce, jak ti říkají, teda ve dvojice Half, jak ti prostě říkají, ty vogo, to ne, jako failing to cooperation will tady end in, ne, will result in to off-world, to, jak se tomu říká. Ne, taking cover, fuck you. Pře to, přemístění. Au. Sorry. Že prostě will result in tady end, moment, ty vogo, to out of space, říkám, to se ti hodí, jako tedy. Jsem myslí o všechny tak jako ta, takže on to je úplně jedno. Ach jo, Majfe, nebuď fakta, prosím tě. Rozhodně říkám, to je stejný člověk, možná jestli zní o trošičku jinak, no tak OK, ale jako nejvíc ti to přijde hlavně proto, že předtím hraješ ten portál a každý teda potom říkal, je, to je GLaDOS, jenom že samozřejmě to je pitomost. No OK, když to říkáš. Jo, Rabla, když to říkáš. Počkej, GLaDOS se mluví někdo jiný, ne zase? Nebo taky ta sama? Ne, ty vole, stejný voice actor dělal announcera v jedni, v Half-Life dvojce, v epizodě 1, v epizodě 2 a dělal taky GLaDOS, dělal. To se, fakt? Hezky. V Team Fortressu je taky announcerka úplně stejná, že jo? To si nejsem jistý. Jo, já myslím, že to dělal, ale... Myslím, že jo, ale nejsem si 100% jistý. Stejně. To, že když má kontrakt u Valve, tak vaj. No a její manžel dělal snajpera, to si pamatuju. Že děláš ze mě, protože snajpera jsem viděl na životě, teda jakože... Ne, ne, on nebyl vyzaktoval snajpera, on dělal snajpera. Ano. Počky. Aha. To je na píč. No ono to má víc, si myslím. A ještě nějaký rebeli. V Half-Life. Jo, takhle. Ale ty vole, však rebel je, snajper je rebel. No teď, no teď, to myslím. Jo, nice. A říkám, myslím si, že jestli náhodou taky nedělali ty lidi v... Deftolu v Leftovi, ale tím si fakt nejsem jistý, já si nepamatuju. Tam bylo víc lidi? Já jsem myslel, no, že, tak... že tam byl jenom jeden lidi. A jo, vlastně, on tam oni jenom mluví. Tam byl jenom jeden Deft, ne? Hmm. Kde? V Deftolu. Deftolu však mluví scout. A jo, ne, scout. To není, ale to je a ten a... church guy. No ano. A kdo já tam mluvím, či... já mluvím o rádiu, na konci. Ty píče v tom, že? No. Ne, to mluví sniper, to mluví sniper, je to napsáno. No, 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 tak to říkám správně. A sniper to říká i v tom, sniper to říká i v Dead Airu, a jo, ano, v Dead Airu, no. No, Mercy to říká Spy. Takže tam jsou stejně aktoři prostě, no, pro ty chvíli, ale tak jako jednotlý veši, když zní dobře, tak... No, tak jako když vědějí, že ty lidi... Tak když jsou ty hlasy úplně jiný, tak jako proč ne? Přesně, když vědějí, že ty lidi umějí hrát a prostě třeba dělat jiný... Jenom Church Guy byl, tak... Church Guy byl hodně podobný. To jo, tam to šlo poznat. To bude podobný ve všeckém, že když on mluví normálně ve filmu, tak taky to jde poznat, že to je prostě jak scout, no. Tak tam nemění hlas, tak on zní jak retard, jo, takže to je dobré. Pojď to zníš jak retard. No, aby si řekl. Pojď napáčit do strajku. Okej. Proto by mě rabl střílil, jo? Já, sorry, já jsem přestal, jakmile jste to začali říkat. I will avenge you, bitch, děkuji. To znělo pěkně. Rabličko, pojď na páčidla, ty jsi mrdy skurvená. Jo, neskusíme to, to melee? Oni páčidlo. Okay. Melee a gravity koky? Ne, ne, jenom melee. Cheatuješ. Rable, koukni se na moje melee. Já jsem před chvilkou opatím na melee zabil. Jsem říkal, to je rychlopalný melee. Tak melee a granáty? No, jděte na mě dva na jednoho. Tak Rabličko, tak to je cigánská férovka, ne? No, já to znám, to už si pamatuju od poslední. Ty kurvo, hnusná černá, malá, debilní, zasraná, negrovská, zdechni. Já jsem se jenom díval, ani jsem ti nepřišel pomoct. Takhle se funguje proti tý cigánský férovce, víš? To je hezký melee, tam slyším. Máš, tak počkej, máš, já jsem sebou ochranu gumu, ty obarač. To je pro mě nějaké obrovského nejde. Jde někde vypnout weapon autoswitch? Nejde, co? Nevím, možná, nevím. Tak, Rable, teďka jsem ochráně kůvně. Rable, když teda, Wolfe, když uvidíš takový ten červený barel, na kterým je napsaný flammable, tak do ní tři páči. A zase dva na jedno. OK, počkej. Če kombajnský. Let me try this. Už to nefunguje. No, easy. Piča. To zrozbrošíš. Viděl to někdo, nebo jsem to byl jenom já? Co jsi udělal? Já jsem odpálil ten barel, co tam byl, já jsem do něj jenom praštil. To už je to ti...
tak to musí. Mám 5 healthů. Mě to neodpálí, čo vyče tím. Mě to tím. Je to už proč to crowbar odpálí, ty voga, boom, stigne. Elektrický. To ne. Protože to dává smysl. Morfeo se nespíš netrefil, už co mlátí do země, proč to neodpálí? Ukáž, počkej, píč. Jo, fungovalo to. To říkám, mlátil o země a proč to neodpaluje. Ach jo. No, rebel cheatoval, on to přežil. A... Já jsem měl plný healthy, ono to ti to uvede. Já jsem měl taky plné healthy, do prdele. A hovno. Aby se dívat na Shrek, a to je lepší. Wait is ogre. Já mám Riot Shield. Daj do ráno, jo, Shrek. Však jsi se na něj díval, ty vole. Já mám Riot Shield. Píča, puste kokoty domů. Ne, to není povolené, jenom melee, ne. Já ho tím nezabím. Můj Ryoči level ve fuck off. To je zmrt. A, teď kdy. Počkej, dívej, to fakt nefunguje, dívej. Vidíš? Co tam do prdele děláte? To je zmrt, to není možné. Co jste tam dělali, kurva? Já mám Ryoči na Wolfa, on na mě nemůže. Můžeš, hajzle. Kurva. Sorry, já jsem to chtěl zahodit. Zahodil jsem ti to do obličeje. Přímo směrem po mně, jako já to tak randomly hodím a volby v cestě, to je tak špatné, I'm sorry. Já mám Riot Shield. Jestli to po mně hodíš. Nebudu, já jsem to nechtěl hodit ani po Wolfovi. To máš. Ale hodil. Normálně mu to stisku prostě samozpůl, že mám dead right now, epicky. Ne, Riot Shield, au, Riot Shield nefunguje! Au. Vidíš, no rush. Díky. OK, no problem, fuck you all to hell. Au, pomst. A tebe taky, ty hovne, černý. Škaredý, vidíš, kdybys nebyl černý, tak žiješ ještě. A jízle skurvená, černost. MLG. Ne, negresíla pro. To taky. My friend, pojď ty vogo, dáme na ně ty vogo blesková power. Roblox snipereme tím crowbarem. OK. Tady to je jenom atmosférická střelba, abyste jako vypadali hrdinský, když běžíte a vyhybáte si. To je dobrý nápad tady. Tady to bude drsný fight, trust me. For Mothercock dead. For Mothercock, kurva. To bylo MLD, ne, to bylo MLD Pro. Ty máš tíž vyšší fire rate, než máme my. To je pravda. Ale máte víc damage. Máme větší damage, to je pravda, ale fire rate beats damage, you know? Víc domáš. No, právě. Au! Sakra, mě to normálně ujelo zas. My friend. Ono mě to ujelo. Však... Ne. Však já jsem střelil jenom mimo. Já nejsem ty strojku, víš? Jo, to mě to já jsem po tobě nehodil tady nějaké bullshit, jo? Já jsem byl Warfarově. Ach jo, asi A to napíše do konzole, jak Wolfa, Wolfa mě to ujelo. To by toho ujelo, ne? Jo. Zastále ho míchání vyleva. Já jsem si to nadhazoval nad hlavou. A pak jsem to střelil mám před sebe. A úplně to úplně random spadlo a zabilo strike. To je zajímavé, vždycky furt random někoho spadne z našeho týmu, to je zajímavé. To jsi měl vidět. Ale kdyby byl friendly fire, tak mě to zabije taky, hele. That's amazing, mě tady letá moucha. Je friendly fire, já myslím, že nefunguje v deathmatche. Já nevím. Víča, počka, jsem svičnul na skurvenou zbraňou, ale mach je debilení hra, debilení, vypnu fuj kurkok, dead. Musím ti říct, že kdybych to udělal já, tak ti toto ukuší za střelem. Takže, jenom úplně upřímně. Já jsem tady killstreak huntera, ty vogo, z toho. Nezdrhej, píčo. Don't you run, you will die tired, bitch. Just lay your down on this bitch and... Já se budu rable koukat a nebudu ti pomáhat. Okej. Dobře. Rabličko, spadne ty rulek, zatím vstrčím tady ten divný elektrický obušek. OK. You're black, you like this bitch. What the fuck, you are still alive, ah fuck you, you are not. Uiii! Aha, RD champions. Nope. OK, we're dead. Good enough. Máš hezkou strategii, rabla. Au. You are not getting me alive. Uni! Ty máš barrel in the face. Děkuju. Inda děkuju. Dáme na gravity koky?
Ne, melee je lepší. Gravity cock? Lepší tady. Au. Jak jsi to přežil? Já jsem měl super. Au, daj, daj. Nedostaneš ten point, bastarde. Strajku, turn around. Ty máš cihlu. To da face. To da dick. Wolfe. Víš, že by do toho tvýho jména šlo taky dát father. A jsi neskutečně potichu, dej si to blíž nebo tak něco. Okay. Debil. I am father Grigory. Ono spíš do toho jména by nešlo dát vůbec nic, protože co má 4 písmena a končí na to hru. By tam musel mít jednu hvězdičku a to by naopak mohl nahradit čímkoliv. Ano, všichni tady probudíte gramatiku, čura, asi to není fakt možné tady. To je gramatika. To je gramatika. Ah, stariku, don't do this. I have my fucking boat. Ale zas bylo by lepší, kdyby tam měl tu jednu, protože to bys tam pak třeba taky mohl dát Luther. Ježi Kriste. Robličku, máš hodně, hodně věcí na práci, vidím, že víš. OK. My friend camp on this boat, you know, it's great for to be. Ty máš cihlu. Come and fight. Not like that. To je blbec, my friend jsi to bloknul svojím dickem, to není možné. O. Oh. A umřel, vidíš, co dělá, my friend? Realistická fyzika, strike kdo mě třískne a já vletím 20 metrů do vzduchu. Barel. Thanks, wow. Mě další, come on. Můžu po tebe hodit tohle. To jsou bulety, to se nesmí házet. Problem, jsou to bulety. Jo. Uhni, jo. Uhni. Jo, mene, uhni. A je mone, jo. Jo. A mone, jo. Ale měla to smysl. Wolf cheatuje. Já ne, to mě uletěla gramatika z toho. Uletěla ti gramatika, no. S gramatikometu. Ještě uvidíš, jak mě uletí gramatika. Gramatika, no. Jako tvrdej, měkej, ty hajzle, take this háček from me, jako. Ale to šlo hrát někde staré teda, ne v Half-Lifeu, nějakém modu, myslím. Bylo. To bylo epic. Sorry, mě ulítla gramatika. It's okay, I like revolver in my bullet. Taky vím, že jsem kdysi viděl, jak někdo udělal za toho, headcraba. Jo, to už jsem hrál, ale to bylo vidíš se, ne, myslíš? No, určitě ve obojích. Já si myslel akorát, že tak v Grismodu máš, že můžeš hrát za cokoliv, že jo, tam můžeš hrát. Já chci hrát za Kleinera. Bude taky. V Grismodu. Já chci ale kampaň specificky udělanou pro Kleinera. Jo, jak sedíš za počítačem a mačkáš klávesy. Aha. Dobro, to bylo skoro jak ty čověče, že jo. Brýle má taky čověče. Já bych řekl, že ale Kleiner měl nějaké babi zase nejde. Dělali Kleinera podle tebe? Já ale podle Wolfa. Kleiner má aspoň nějaké vlasy, no. A navíc ty logo má aspoň. Jas. Jak to je do prdele relevantní? Počkej, takže dělali Kleinera podle Strajka a Rabla zároveň, jo? Ne, ty logo, Strajk, ty logo, ten je drsný na to moc a ten Rabl, ten je na to moc blbý a Kleiner navíc má tam... Strajk je na to akorát tak plešatý. No a ještě navíc Kleiner pochválí ty logo, ale když je pěkná, Rabl by řekl, fuj, you're ugly bitch, jako get the fuck out of me. No? Get the fuck out. Tak co? Toto není melee, jako, you know. Je, a můžeš to dosvědčit, Strajku. A to taky nebylo melee, fuck you. To je strajku jenom hodně fuck rychlý, melee, víš? Ty tě to nehitnulo, co kecáš, prosím tě. To je...
Oh. Tak what's next? No. Já bych nevím, co teďka dáme za hru další. To je v kom?